Štěstí přeje připraveným a proto jsem shrnula pár tipů, jak se připravit na těhotenství. Ahoj, zdravím vás u videa na téma jak se připravit na těhotenství. Vy, co už mě znáte a sledujete mě déle, tak víte, že můj syn už měl rok a hrozně to teda utíká, ale většinou právě sdílím rady a tipy a všechny věci, které se týkají mýho života aktuálně. Ale tím, že jsem vlastně můj YouTube kanál začala, když Dantíkovi bylo nějakého půl roku, tak jsem minula všechny tady ty témata ohledně těhotenství a porodu a tak dále. Takže jsem se rozhodla, že to napravím a že udělám takovou sérii videí, která se zabývá právě tím počátkem toho těhotenstvím a přípravou na porod a porodem, 6 nedělí a tak. Vy, co už mě sledujete díl, tak mi to snad prominete, ale chci vám říct, že nikdy nevíte, kdy zase bude další miminko, takže se vám tady ty rady můžou i tak hodit. Chci vám taky říct, že určitě se k těm zase videům, které se týkají nějakých aktuálnějších věcí a těch větších dětí dostanu, nebo je mezi to zařadím, takže určitě mě nepřestaňte sledovat. No a my jdeme na to. První podstatnou věcí, než začnete plánovat těhotenství, je shodnout se na tom s vaším partnerem. Ne vždycky totiž ty neplánovaná překvapení můžou dopadnout dobře. A pokud jste se na tom shodli, tak do těch příprav na to těhotenství určitě zahrňte i vašeho partnera. Měl by se vlastně řídit těmi samými radami jako vy, protože i na jeho zdravotním stavu a na celkové připravenosti záleží. Protože nezáleží úplně jenom na tom, kdo nosí to miminko v bříšku. V přípravě na těhotenství je určitě důležité zdraví. Pokud máte jakékoliv obtíže nebo jste ve vyšším věku, tak by bylo dobré to konzultovat s vaším lékařem. To samé platí i pro dlouhodobě užívané léky, které vám můžou znemožnit dokonce to těhotenství. Určitě se také zeptejte na přeočkování, protože byste měla mít v pořádku přeočkování na tetan. A pokud se chystáte na nějaké jiné očkování, například na chřipku, tak byste to měla udělat minimálně měsíc předtím, než budete těhotná. Důležité jsou také vitamíny, a to hlavně železo, jód a kyselina listová. Měli byste také dbát na vyváženou stravu a pokud si myslíte, že těch vitaminů i tak není dost, tak určitě zvažte nějaké doplňky stravy, nějaké vitamíny. Určitě také vynechte nějaké drastické diety a spíš se vrhněte na nějakou vyváženou stravu, kde budete mít dostatek všeho. V přípravě na těhotenství určitě vynechte těžkou námahu. Pro vaše tělo to určitě není dobré a hlavně nikdy nevíte, kdy už vlastně těhotná jste a může vám to přispět k potratu. Pokud cvičíte, tak s tím určitě nepřestávejte. Jenom trochu zjemněte na intenzitě a pokud cvičíte s velkými váhami, například v posilovně, tak ty váhy trošku uberte a zkuste spíš lehčí trénink. Vyřešte si práci. Pokud plánujete kompletní změnu vaší práce, přechod do jiné firmy nebo nový začátek, tak to určitě udělejte s dostatečným předstihem. Zkušební lhůta totiž je samozřejmě 3 měsíce a s těhotnými ženami většinou nikdo moc nechce počítat. Pokud jste ve vaší práci spokojená, ale myslíte si, že vaše pozice nebude slučitelná s vaším těhotenstvím, tak se určitě domluvte se zaměstnavatelem. Ze zákona totiž máte nárok na přesun na jinou pozici, která vám v těhotenství nebude vadit, ale při zachování stejného platu. Zajděte si k zubaři. Na dentální hygienu například můžete jít i v těhotenství, ale na nějaké větší zákroky a na trhání a na různé vrtání si budete muset počkat až po porodu. Pro vás jako pro budoucí maminky je také důležitá péče vašeho gynekologa. Pokud s vaší doktorkou nebo doktorem nejste spokojeni, tak ji určitě změňte nebo jeho změňte ještě teď před tím plánovaným těhotenstvím. Těhotné maminky totiž gynekologové nechtějí přebírat, anebo to dělají opravdu neradi. No a pokud plánujete otěhotnět, tak určitě vysaďte nebo přestaňte používat běžné lubrikační gely. Já jsem teda nevěděla a vy asi taky ne, ale pro otěhotnění je potřeba vnitřní pH kolem 4,7. A tady ty gely jsou udělané tak, že vlastně to vnitřní pH mění na kyselé a díky tomu, když to řeknu opravdu laicky, tak ty spermie, pokud cítí, že to jejich prostředí není dokonalé, tak ani vlastně nikam nejdou, zaseknou se na začátku a řeknou si, hele, tady je to na mě moc kyselý, já se nebudu ani snažit, protože dneska by mi to dalo fakt velkou práci. Naopak ale existují lubrikační gely, které to pH dělají perfektní pro to, abyste otěhotněla a ty najdete v lékárně. No a pokud se snažíte o miminko už opravdu dlouho a pořád to nejde, tak určitě se nebojte vyhledat nějakého odborníka,
který vám s tou příčinou pomůže. A zkuste víc odpočívat, opravdu si dopřejte relax, jděte do sauny, víc spěte a pokud můžete, tak odjeďte s partnerem třeba někam na dovolenou. Nemusí to být k moři, může to být třeba jenom na hory, může to být někam na vaši chalupu, ale zkuste si udělat takový ten čas pro sebe, kdy ho opravdu strávíte jenom spolu. Nic a nikdo vás nebude rozptylovat a máte čas jenom pro sebe, protože za prvý v tom těhotenství už některé věci budou hůř a až budete mít dítě, tak je možné na to ani nebudete mít čas, takže si opravdu užijte ten čas spolu a navíc opravdu se zrelaxujete a všechno bude krásně samo. Pokud už všechno děláte správně a i tak se vám nedaří, tak nevěžte hlavu a hlavně se nesrovnávejte s okolím. To, že vaše kamarádka otěhotněla na poprví, tak to neznamená, že vám se takhle povede taky. Někomu to prostě trvá díl. Je tam strašně moc faktorů, na kterých závisí. Může to být to zdraví, může to být tím, že jste dlouho brala antikoncepci, anebo prostě to vaše tělo na to ještě není připravené. Rozhodně se tím nenechte rozhodit, pokud se vám to první týden, první měsíc, první půlrok nepodaří, protože je statisticky dokázáno, že to trvá mezi 6 až 9 měsíci, někomu kratší dobu, někomu zase delší. Ale rozhodně se nenechte rozhodit tím, že vám to prostě nejde. Zkuste nad tím trošku jako míň přemýšlet. Já vím, že se to strašně těžko dělá a lehko říká, ale hlavně se povzneste na takovýma těma otázkama jako, tak kdy už to bude? Tak tohle je ode mě pro dnešek všechno, doufám, že se vám video líbilo. Pokud mě ještě neodebíráte, tak to určitě udělejte, zmáčkněte dole to tlačítko odebírat. Zmáčkněte zvoneček, pokud chcete dostávat upozornění na každý moje další video a já se na vás budu zase těšit. Mějte se krásně a papa. Do příprav na těhotenství určitě měli